Základní škola Lidická v Bílině nabízí svým žákům možnost rozvoje v anglickém jazyce. Vzhledem k velkému zájmu dětí z prvních a druhých tříd o výuku anglického jazyka si v letošním školním roce mohli žáčci ze základní školy vybrat jako nepovinný předmět právě základy anglického jazyka. Byli jsme velmi překvapeni, že se v podstatě ze všech těch tříd přihlásili takřka všechny děti, takže jsme mohli vlastně letos otevřít 4 skupiny angličtiny, 2 skupiny v prvním ročníku a 2 skupiny ve druhém ročníku, které vlastně pravidelně každý týden 1 hodinu angličtiny mají. A tady už můžete vidět, jak samotná výuka probíhá. Děti z první třídy se aktivně do výuky zapojují a na všech je vidět, jak je výuka baví. Děti se seznamují zábavnou a hravou formou se základními znalostmi anglického jazyka a výuka je zpestřena programy pro nejmenší angličtináře, které si děti mohou vyzkoušet na interaktivních tabulích. Využívají program Happy House, Happy Street, kde se vlastně učí zábavnou formou slovíčka, fráze, písničky a tímhle tím způsobem si vlastně zafixují takový ten základ slovní zásoby pro budoucí potřebu ve třetích a vyšších ročnících. Jsem dostala velice šikovnou skupinu, jsou to sice prvňáčkové, ale jsou opravdu moc šikovní, angličtina je baví. Začali jsme barvičky, něco z rodiny, teď pomůcky, takže něco školních pomůcek. Dětičky jsou opravdu šikovní, zajímají se. Jisté je tak jedno, první krůčky v anglickém jazyce jsou pro děti velice důležité a posbírané znalosti ocení zejména v dalších ročnících.